Proti tomuhle fleku je bermudský trojúhelník dětský brouzdaliště. Říká se, že oceán tady hoří. Jsme tady. Přesně tam, kam si chtěl odvést. Otázkou je, proč? Hledám jedno auto. Od tvůrců Toy Story 3 příběh hraček. Das ist Mac Missile! Je-li mise takto náročná, přivolají nejlepší špioni světa? To bylo ofous. Na pomoc tým vítězů. Drž mi gumy. Tým dáš počuti. Blesku, McQueene. Vítej na World Grand Prix. Od studií Disney a Pixar. Myslím, že bych se měl představit. Finn McMissile, britská tajná služba. Táborák, odtahová služba. Toto léto. Pomůžete mi? Cože? Je čeká zběsilá jízda kolem světa. Nomo arigato. Ulala. Vítejte na mezinárodním letišti. Už zase. Při které zažijí vzrušení. Hele, tohle není kardanová lhota. Pouštím volej a risknu to. Pardon, dámy. Nebezpečí. To je on. A dobrodružství jako nikdy předtím. Huráku, myslíš na to, na co právě teď myslím já? Blíží se k vám několik útočníků. Ajaj. Ha, tak to bylo hufty. Auta 2. A víš, že umím karate? Oh, to snad ne. Přijíždí do kin v létě 2011 v Disney Digital 3D.